Co tím Buddha myslí, když říká, že ve viděném bude pouze viděné? Znamená to vidět bez jakéhokoliv zkreslení informací, aniž by bylo cokoliv přidáno nebo ubráno. Jak je známo z moderní psychologie, to, co vnímáme jako viděné, již bylo profiltrováno nebo zkresleno našimi preferencemi nebo averzemi. Proces zkreslení nastává dříve než kognitivní zpracování. Ještě dříve než vidíme. Zkreslení nejsme schopni v jeho průběhu zpozorovat. Je to podvědomý proces. Jeho výskyt můžeme pouze odvozovat. Zjišťujeme, že naše preference přikrášlují realitu tak, aby naší mysli bylo předloženo to, co si přejeme vidět, zatímco naše averze odepřou přístup do mysli vlastnostem, které vidět nechceme. Takže co vidíme, je jen zřídka kdy pouze to, co je vidět. Co vidíme prostým pozorováním, většinou není pravda. Nevidíme věci, jaké jsou, nýbrž jaké se nám zdají. Takže Buddha vysvětloval, že naše vnímání je zkresleno pěticí překážek, které narušují naše myšlení. Buddha tvrdí, že těchto 5 překážek je živnou půdou sebeklamů. Kdo z vás jste někdy slyšel nebo četl o teorii podmíněného vznikání? Na začátku tohoto procesu stojí sebeklamy, avijja. Někdo to nazývá nevědomostí, já ale mám raději výraz sebeklamy. Kde se však berou? Buddha říká, že sebeklamy jsou živeny pěticí překážek. Pokud se podaří těchto 5 překážek potlačit, sebeklamy vyhladoví, uvadnou. První překážka, smyslová touha, provádí selekci toho, co chceme vidět, slyšet, cítit nebo vědět. Co vlastně z veškerých dostupných informací vidíme? Čemu dovolíme vstoupit a zůstat v naší mysli? Většinou tomu, po čem touží naše smysly. A to často přikrášluje pravdu. Našemu vědomí je pak prezentován produkt našich zbožných přání. Druhá překážka, zloba, je negativní impuls, jenž nám brání vidět, slyšet, cítit nebo vědět to, co vědět nechceme. Zavírá nám oči před nepříjemným a tím, co je v rozporu s našimi názory. Psychologie zná druhou překážku jako proces popírání. Třetí překážkou je lenost a netečnost. Ta sice neskresluje to, co vidíme, slyšíme, vnímáme nebo poznáváme, ale zahaluje vše mlhou, takže nejsme schopni jasně rozlišovat. Čtvrtou překážkou jsou neklid a výčitky svědomí. Udržují naše smysly v běhu. Běží tak rychle, že nám nezbývá dost času, abychom mohli naplno vidět, slyšet, cítit nebo poznávat. Obrazy nemají dostatek času se na sítnici plně sformovat a už je na očním pozadí další obrazový věm. Dříve, než zaregistrujeme nějaký zvuk, už musíme poslouchat další. Čtvrtá překážka, neklid a jeho zvláštní forma výčitky svědomí, tedy vnitřní neklid způsobený nesprávným jednáním, je jako přespříliš náročný šéf v práci, který vám nikdy nedá dost času, abyste řádně dokončili předchozí úkol. Pátou překážkou je pochybovačnost, která nás přerušuje při shromažďování dat předčasnými otázkami. Dříve, než máme možnost plně prožít zrakové, sluchové, tělesné nebo duševní věmy, zasahuje do tohoto procesu pochybovačnost, podobně jako drzý student, jenž ruší učitele uprostřed přednášky svými dotazy. Nyní byste měli chápat, že právě tato pětice překážek zkresluje vnímání, narušuje myšlení a udržuje klamavé názory.
A abych vám pověděl další příklad, jeden můj kamarád a blízký přítel Stephena Hawkingse, starý dobrý profesor Bernard Carr, emeritní profesor teoretické fyziky na Queen Mary College na Londýnské univerzitě a také bývalý prezident Společnosti pro výzkum psychických jevů a vlastně také první buddhista, kterého jsem ještě jako student potkal, mi jednou vyprávěl nádhernou příhodu o levitující váze. Jeden jeho známý oslovil své kolegy z oboru experimentální fyziky, vytrénované v pozorování, a sdělil jim, že objevil způsob, jak se váza může vznést. A jelikož všichni tito profesoři jej znali, šli shlédnout jeho demonstraci do laboratoře v Imperial College v Londýně. Přišli se podívat na levitující vázu. Do jedné známé posluchárny vstoupil experimentátor s vázou, položil ji na stůl a řekl: jak vidíte, nemám tady žádná lanka ani jiná šidítka a teď vám zde předvedu levitující vázu. Ale potřebuji vaši asistenci. Musíme vytvořit správnou atmosféru. Chci, abyste všichni zpívali posvátnou hinduistickou mantru Om. Tak všichni tito staří profesoři začali zpívat Om. A zatímco zpívali Om, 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 váza se zvedla do vzduchu. Zafungovalo to. Začala levitovat. Nebyly tam žádné závěsy a byly tam UV kamery, infračervené kamery, video, fotky. Celý pokus byl nahráván. Po jeho skončení se dotazovali několika profesorů, co si o tom myslí. A pár profesorů trvalo na tom, že váza zůstala po celou dobu na stole. Ani se nehla. Ale co ty fotky? Falešné. A videozáznam? Zkreslený. Jak už mnozí z vás víte, stalo se to, že jakmile profesoři v sále, těchto 30 nebo 40 postarších pánů začalo zpívat Om, to hučení Om, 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 zamaskovalo zvuk zapnutého elektrického proudu. Pod stolem byl totiž obrovský elektromagnet a ten zvedl vázu do vzduchu. Jediný způsob, jak to skrýt, bylo, aby všichni zpívali Om a váza se zvedla do vzduchu. Hlavním účelem experimentu ale nebylo levitovat vázu, nýbrž ukázat, že pokud vidíme nebo zažijeme něco, co je nemožné, co se nemůže stát, nemůže objevit, odfiltrujeme to pryč z našeho vědomí. Mysl to nezaregistruje, jako by se to nestalo. Nebyl to levitační experiment, nýbrž psychologický experiment o tom, jak mysl vymaže to, co je pro nás nepochopitelné. Takže 5 překážek zkresluje vnímání. Pokud by například tady v Džhánagrou přistali Marťani, skuteční mimozemšťani z Marsu, a řekli: doveďte nás k šéfovi. Mysleli byste, že je to vtip, že? Pochopitelně, jelikož to není jenom legrace. Něco takového se určitě nemůže stát. Znalí studenti buddhismu vědí, že jediný způsob, jak potlačit 5 překážek, je praktikovat džhánu. Pokud dosáhnete hluboké meditace, necítíte vůbec žádnou nespokojenost.
I kdyby se něco stalo, například někdo by vám sebral oběd, nebo by řekl, že jste prase, nebo něco podobného. Nenaštvete se. A také únava zmizí. Až budete v letech jako já, nebo i starší, budete možná častěji unavení, ale veškerá únava zmizí. Máte energii. Zbavit se těch 5 překážek a zažít džhánu je vážně dobrá zábava. Nespokojenost a únava zmizí na dlouhou dobu. Každopádně. Cituji. V tom, kdo nedosáhl džhány, 5 překážek plus nespokojenost a únava napadnou mysl a zůstanou v ní. Cokoliv méně než džhána není dostatečně silné a trvající dost dlouho na to, aby potlačilo 5 překážek. Takže i když praktikujete prostou všímavost, 5 překážek stále zůstává aktivních v podvědomí a tedy nevidíte věci takové, jaké jsou, nýbrž takové, jaké se zdají. Jsou zkreslené 5 překážek. Tudíž, abychom naplnili Buddhovo učení pro báhiju a ctihodného Malunkyaputtu, tedy že ve viděném bude pouze viděné, ve slyšeném bude pouze slyšené, ve vnímaném bude pouze vnímané, v uvědoměném bude pouze uvědoměné, musí nejprve dojít k potlačení 5 překážek a to znamená džhánu. Takže k osvícení je zapotřebí celá ušlechtilá 8dílná stezka. Vyžaduje důvěru v trojí klenot, dodržování etických slibů a praktikování dobročinnosti. Je jen jediná cesta k nibáně a tou je ušlechtilá 8dílná stezka. Žádné zkratky neexistují. Prosím, zapamatujte si, že toto nastane pouze tehdy, když zanecháte chtění. Čím více budete něco chtít, tím to bude vzdálenější. Vaším úkolem je pouze oslabit 5 překážek. Nic na světě nepožadovat. Nebýt zlí, odpočívat, abyste nebyli líní ani neteční, dopřát své mysli klid, aby nebyla roztěkaná a neměla výčitky. A pochyby? Prosím, mějte ke mně dostatek důvěry a věřte, že vím, o čem mluvím. Věřte i mniškám a tomu, co tady slyšíte. Nepokouším se za žádnou cenu zkreslovat pravdu jen proto, aby bylo po mém, nebo abych od vás něco získal. Podívejte se, jak žiju. Bydlím v jeskyni, v klášteře Bodhiniana, nedaleko odtud. Můžete klidně požádat někoho z mnichů, aby vás tam vzal. Běžte se podívat dovnitř a uvidíte, co mám. Snad vás to bude inspirovat a zjistíte, že opravdu žiju skromně. Žijte taky skromně a cesta k hluboké meditaci se vám otevře. A bude vás to vážně bavit. Proč ne? Abych to tedy zdůraznil, těchto 5 překážek, panča nývarana, je to, co živí a udržuje naše sebeklamy. A vůbec nezáleží na tom, kolik máte znalostí. Protože někdy narazíte na skutečně velmi inteligentní lidi. Mají ohromné znalosti a vědí, o čem mluví. Přesto se jim nedaří překonat životní utrpení. Nemají valné ponětí, o čem je život. O takových bytostech bych určitě neřekl, že jsou nevědomé. Zcela jistě ale trpí sebeklamy. Takže těchto 5 překážek je živnou půdou sebeklamů a zkreslují realitu. Například touha. Vidíme jen to, co chceme vidět. Mám jeden takový běžný příklad. Možná si řeknete, Ajahne Brahme, už jste mnichem asi dlouho. Ale lidem se stává, že se zamilují a muž si říká, mám obrovské štěstí, vzal jsem si nejkrásnější dívku na světě. Je kouzelná, je nádherná.
Pak za rok, za dva si pomyslí, proč jsem si ji vlastně vzal? A začne přemýšlet o rozvodu. Častokrát jsem to viděl. Ale když se na ty lidi podívám, vidím skvělé lidi. Proč podléháme nejprve sebeklamu touhy a posléze sebeklamu averze? Podle mě je to šílené. Lidé jsou jen lidé, mají pěkné vlastnosti, ale někdy i hloupé vlastnosti. Prostě krásu i chyby, podobně jako stromy v lese. Ale ve skutečnosti někdy ohýbáme pravdu, aby nám pasovala do toho, co chceme vidět, a pak začneme být na někoho naštvaní. Nebo vidíme v partnerovi dvě špatné cihly a chceme se dát rozvést. Obojí je špatně. V mé první knize Kráva, která plakala, je na začátku příběh o dvou špatných cihlách. Krátce po napsání knihy jsem dostal pozvání z australské ambasády v Bangkoku. Byly tam totiž 4 páry, 2 rozvedené a 2 odloučené. Přečetli si mou knihu a dali se znovu dohromady. Dokonce i ti rozvedení se dohodli, že to spolu ještě zkusí. Uvědomili si, že se rozvedli proto, že viděli u svého partnera jen ty 2 špatné cihly. A ten krátký příběh pro ně měl velkou sílu. Najednou zjistili, že člověk, se kterým žili a se kterým se rozešli, je vlastně moc krásný. A tak se chtěli dát zase dohromady. Koupili mi tedy letenku, abych za nimi mohl přiletět do Bangkoku. To bylo moc milé. Jednoduše proto, že ten příběh měl silný efekt. Takže příčinou rozvodu jsou sebeklamy. Ale současně i příčinou manželství, to v prvé řadě. Ale to nevadí, je to vaše věc, co si v životě zvolíte. Ale stává se to. Takže těchto 5 překážek živí sebeklamy. Jak je tedy můžeme překonat? Sutta jasně říká, že pokud nedosáhnete džhány, dokud džhánu nezažijete, těchto 5 překážek si s vámi bude pohrávat a někdy je vůbec nepostřehnete. Dobře, jsou nějaké připomínky nebo dotazy? Ano? Zmínili jste, že 5 překážek nám brání dosáhnout hluboké meditace a džhány, ale teprve džhána těchto 5 překážek potlačí. Tak jak to? Aha, ptáte se, jak to udělat? Pomocí ostatních faktorů 8dílné stezky. Když se například podíváte do Satipatána Suty, všechny tyto 4 satipatány děláme až poté, co jsme těchto 5 překážek zmírnili. Vineya loke abhija domanasam. Až potom, co jsme je trochu skrotili. Jak je ale oslabit? Krotit své smysly a dodržovat etické sliby. Tohle pomáhá krotit a oslabit 5 překážek. A také zažít něco inspirativního. Třeba si poslechnout skvělou přednášku Ajahna Chah, nebo udělat něco šlechetného. Nemám na mysli peníze, ale spíše někomu pomoci, třeba když je nemocný. Nebo tak, jako tady Lejhár nám úžasně pomáhá. Kolik dostáváte zaplaceno za organizování kurzu? 0, nic. Tak proč to děláte? Doufám, že pro inspiraci. Načerpáte-li inspiraci, získáte nevyčíslitelnou odměnu. Takto překonáme 5 překážek. Pomocí předcházejících faktorů 8dílné stezky. Sice je zcela nepřekonáte, ale oslabíte je, zmírníte. A přijdou chvíle, kdy budou hodně slabé. Někdy budou silné, ale častokrát budou velmi slabé. Pak si sednete k meditaci a zjistíte, že to funguje.
Když tady meditujete, nečekejte, že pokaždé zažijete hlubokou meditaci, i když to berete poctivě. Ale občas budou překážky velmi slabé a pak zažijete úžasně hlubokou meditaci. Až vás to překvapí. Funguje to. Budete překypovat blahem. Poté z meditace vystoupíte a příští meditace třeba zase nebude zrovna moc dobrá a blaženost postupně vyprchá. Do té doby, než v tom budete zběhlí a těch 5 překážek na dobro zapudíte. Dává to smysl? Proto vždy praktikujte 8dílnou stezku, nikoli jen jednodílnou. Vaše etické sliby pomohou překážky oslabit. Tak je dodržujte a buďte moudří. A také laskaví. Druhá část 8dílné stezky je nekhama, to znamená smyslové odříkání. Opouštíme své ego. A jsme laskaví, nádherně laskaví. Tak buďte milí na sebe i na druhé. Po ničem neprahněte, na nic a nikoho se nezlobte, naopak. Nádherná laskavost těchto 5 překážek zmírní. A buďte vlídní. Takže i dveře zavírejte jemně. Když si děláte čaj, míchejte opatrně. Všechno dělejte jemně, laskavě. Tak to oslabíte 5 překážek. A pak, jednoho dne, budou tak slabé, že je oslabíte ještě trochu víc, vejdete do džhány a překážky zmizí na celé hodiny. A v tu chvíli získáte velmi hluboký vhled. Dává to smysl? Skvěle, tak to udělejte.